Tady oba hladí. Mikču a sluchátka, tady topláky. Babička se připravuje a za chvíli jedeme na letiště, takže tak. Jinak babička ještě tady si dovoluje trochu kufr. Tady máme, tady má babička, já už mám tady zbalený i to. Takže tak a babička už si jen vezme pár věcí a jedeme na to letiště. Já se strašně těším, snad to bude žádný problém a stačí knopra v pohodě. Jdeme v autě. Babička je připravená. Jsi připravená nebo ne? Ano, jsem. Babička je připravená, takže tak. A teď už jdeme na letiště a se to zvládne. S babičkou na letišti, babička je v nervech, já teď, ale už máme kufry a jdeme ještě do zastávky, protože máme nějaké problémy a pak jdeme už na terminál se nějak tak podbavit. A myslím, že to dopadne dobře. Máme s babičkou štěstí, že jsme jeli dřív, protože byly velký docela problémy. Museli jsme si vytisnout nějaké formuláře, nějaké zdravotní. Naštěstí všechno máme. Takže všichni tam jsou úplně vyděšený, chodí sem docela hodně lidí, co s náma letějí, takže docela je to takový chaotický, ale já si myslím, že to dobře dopadne a teď už jdeme si pro jakože passport, jakože letenky a se to bude všechno v pohodě a na odbavení. Takže držte nám palce, ať tam doletíme. My jsme s babičkou odbavený, všechno proběhlo hladce, úspěšně, babička šťastná, že letíme a teď si jdeme dát nějaký jídlo, že babi? Jo, tak jdem. Tak, vzali jsme se s babičkou chalky v KFku, se najíme ještě před odletem, při tom jídlo máme ještě v letadle. Ty čujem, babičko. Jaký máš pocity z letu? Zatím žádný. A těšíš se? Už se dovču? Moc ne. Moc ne, ale ono to přijde, až to uvidí ty krásný pláže, to se zblázníte. Chvíličku sedíme, babička tam je naproti, jsem na uličce, ale je to pak na pohodě. Potom si necháme sem tady a babička sedí tam naproti. My si dám nějaký pití, já jsem si dal pivo a tady jsem si dal ještě čaj. A měli jsme tady k noči, teď tady si dáme risotto a tady nějaký moučník. A pak ještě dostaneme jedno jídlo. A tady je babička. Wow, tak jsme přiletěli. Tady je babička, je tady mega vedro. Měl jsem velký tlak, pěkně tady fouká, ale to je to mega pěkně. Takže tak a zbytek sám ozvem pak už z hotelu, jo? Čau. Tak po nějaký komunikaci jsme už tady u domluvili s babičkou hotel, už máme pokoj, jakože apartmán a jdeme vám ho nějak asi ukázat. Pokoj vypadá mega levově, takhle vypadá hezky postel, tady nevím co je, tady je. My máme dvě postele, máme čtyř lůžko, máme pro čtyři lidi, máme jednu manželskou, jednu jednoužkou, babička, tady má krásně, nám tady máme kávu a kuchyň na kávu a tady máme koupelnu. Ale co vám musím hned ukázat, tak to se posedete. Vyjdeme, tak už hned mám takhle bazén. Je to fakt mega krásné. Vypadá to tady moc hezky. Tak. Já vám jdu teď ukázat trošku room tour. Tady je první pokoj, tady asi nejspíš budu spát, já tady bude moje království. A tady má babička své království. Vypadá to fakt skvěle. A nejvíc na tom je, že máme i krásnou koupelnu. Čau. A tady je úplně skvělý, že babička může si i něco udělat. Mám tady mini kuchyňku a tady máme gauč. Upřímně nemám rád takové ty hotely, které jsou úplně přeplněné, ale tohle je naprosto skvělý. Že máte prostě lehátka ve vodě. Asi byla nějak večeře, takže za chvíli budeme asi s babičkou na večeři a už jsme dostali i náramky. Tady babička už si dala cigaretu. Na nervy, že se to všechno zvládli. Je asi šťastná, že mám takhle pěkný hotel, že babi? Je fakt krásný, fakt se nám to povedlo, hotel je úplně úžasný. Je tady fakt mega krásně, takže...
Tak s babičkou jsme teď momentálně zjistili, jo, že nám odnes chleb, který nám odrmykal pokoj, asi klíčky a nemáme, takže já to tam budu asi nějak domlouvat, nebo nevím, jako, co mám jako dělat reálně. Nemáme prostě klíčky od hotelu. Babička je úplně naštěná, nevím, co budem dělat. Nechtít ani vědět, kde ty klíče jste našli, že bobe? Nebyli tady, a se tím zapíná elektrika, takže odendáte, tak zhasne, takže jsme měli schovaný tam. Já se fakt zblázním. Nám babi popiš dnešní jídlo, tak co jsi zdala? Fazole. Žebra, ne, to nejsou. Ale já jsem si tady dal ještě kuskus a babička si tady dala taky kuskus a fazolky a já tady nějakou rybu. Tak se tady nám bude chutnat. Tady jdeme udělat tejstres, tady mají síry, parmazán, já nebudu, tak jdeme to zkoušet. Koukejte na ten parmazán a je to chutná. Dobře dobrý. Strašně dobrý. Jako, fakt strašně, já mám to rád. Jako tomu reálně fakt dávám 10 z 10, to jsou prostě nejvíc kvalitní sýry a fakt je to úplně mega dobré. Jo. Takže se už uvidíme jen zítra a my teď jdeme teda vybalit ty kufříčky. 160 servíčka tady máme. Pokoj, hned u bazénu. Tak teď je asi nějakých 8 ráno, teď se staly, venku je docela hezky, jakože vypadá to dobře. Babička se teď momentálně připravuje v koupelně, já vám jdu ukázat tady. A jdeme na snídani a potom se zbalíme a půjdeme se podívat na pláž. Takže jdeme se podívat na snídani. Má to docela málo, ale dobrou chuť. Směr pláž. Babička byla trošku ve stresu, jsem se tady povídal s Černoch, trošičku hodně, vysvětloval nám teda kvůli mámy na pláž. My jsme na pláži a ptal se, jako jestli to je mamka nebo babička, tak jsem řekl, že to je babička, že se jmenuje Ilona. A hned věděli, jak se řekne ahoj a jak se máš, takže tak, ale chci vám říct, že je naprosto krásná ta pláž. A jde vám ji ukázat. Teď se s babičkou opalujeme. Vypadá to docela dobře. Docela to opaluje, docela šajní. Je už to spálený obličej, ale to fakt nekryzám, koukej. Trošičku jsem pošajdil, já to jsem ležel i 30 minut. Byli jsme ve vodě, voda je dobrá. Babička teda říká, že je trošku studená, ale mně přijde, že je docela teplá. Ale babička mi řekla, že úplně jako do moře nebude, ale já jí tam přemluvím, takže to v pohodě. Přemluvím jí, protože moře je úplně krásný, určitě jste ten záběr viděli. Jdeme si dát nějaký drink, dáme se asi, já nevím. Já včera, co byla ta zábava, to karaoke, tak jsem si dával nějaký tropical drinks. Teď co jsme si dali? Gin tonic a dali jsme si takovouhle pizzu tady mají. Kterému ochutnat. Babička tady krmí vrabčáky. Zase zdrhnu s drobkem. Babička tady krmí ty vrabčáky a my tady máme gin s tonicem. Ty jdeme s babičkou a babička, že co to je tady na té falmě, tak tady jsou kokosy a babička, že brýk tady fouká, že by nám to mohlo spadnout na hlavu, jako to je taky možnost, takže jsou tady kokosy. Tak už máme oběd, já jsem si dal nějakou rybu, dvě ryby, sýr, takhle zadebe naprosto dobrý hranolky a salát. Babička tady nám ještě dala nějaký salát a babička si vzala rybu a pečenou cuketu. Mám pováleníčku v bazéně a teď jdeme znovu směr na pláž, jsem doložil babičku, protože chci zkusit jí šnorchlovat a možná něco i uvidíte, a jestli něco chytnu, tak vám to ukážu. Takže jdeme na šnorchlování, myslím, že to snad zvládneme, myslím, že si trošku volčím stáli ucho, to je dobré, to si. Teď jsme s babičkou znova u moře a fotili jsme nějaký pěkný fotky, protože už zapadá slunce a je to tady těch mega pěkný. Jiro tady není, on tady vlastně ani nevím, ale jsme docela pěkně ožehlí. Fakt jako podívejte se, babička taky, takže užíváme tady hezky do toho přizápadu slunce.
Já jsem se na dnešní večer docela vyhák, babička je taky docela hezky oblečená, ale dneska tam chci zůstat jakože déle, jsme pěkně opálený a jdeme teď na večeři, že babi? A hrozně se těšíme, protože je tady úplně skvěle vaří, jakože fakt wow, takže zase uvidíte večeři. Tak dneska tady bylo sele a risotto z krevet a chobotnice a tady babička má sele a tady batáty a nějaká zelenina. A pak si dáme ještě papáju. Tak bude se nějak po večeři už déle, já jsem se byl ještě podívat teď, jak tancujou skvěle. A když dneska tam nezůstanu tak dlouho jako včera. Ale zítra budeme vstávat a zítra nás čeká, že se jdeme podívat na molo do krámu, protože jsme už pěkně ožehlí, paní nám doporučila nějaké aloe verde, se to jmenuje, mám za to. A pak se ještě budeme podívat na, jmenuje se to Hřbitov mušlí, měl by to být pláň, kde jsou všude mušle. Tak jsme na to rozvědaví a zítra to zkusíme stihnout. A... Tak dneska se stávala trošičku pozdě, babička už přinesla džusy, protože tak jsou tam prostě úžasný, že jsem si 100% pomeranču. A máme už tady snídaní, jsem teda nějaký párek, bomby a ještě tady máme krasoby a banán a babička si vzala omeletu. Takže tak jdeme se najíst a jdeme na rybí trhy. Tak řekni nám, babi, aspoň dneska, jaký je počasí. Tak akorát. Akorát dneska je. Bobička nerada tady chodí. Jinak dobrá zajímavost, že nám zastavují všechny auta, viď? Uh-huh. Že vlastně máme přednost, hodně to tady dodržují, že třeba prostě auto jede hodně daleko a už nám prostě zastaví, takže to docela jo, teď se mi povedlo, že se mi otočila taška, všechno mi vypadalo. Tak, děkuji. Ahoj. Hello. Are you forget me? I see you yesterday, that's my hotel. Místní doprovodil, říká, že teda je sekuriták od našeho z hotelu, ale myslím si, že to tak vůbec nebylo. Začal nám nabízet nějaké náramky, nevím tak, ale uvidíme, řekl nám, že kudy jdeme jen do Santa Maria. Lidi fakt jako hodně vás prostě chtějí jako oslovovat a prostě vás otravujou. Musíme si fakt dávat pozor, ale jdeme dál. Jdeme do Santa Maria, do toho města a rovnou se stavíme pak na tom molu. Na tom molu, tak někam snad dojdeme a budu tady se nějak. Jaký všechny možný ryby tady můžou mít, mají tu červený, modrý ryby, fakt jako crazy, moře je tu krásně čistý. A jak hášou jakoby ty odřezky z těch ryb, tak se tady hodně sjíždí velkých ryb, takže tady docela byly velký ryby. Tamhle je babička a teď momentálně se budeme podívat nějak cca do města, na nějaký krámky uvidíte něco. A ještě se musíme koupit to aloe verde na to opalování. Asi úplně máte špatný zvuk, ona tady fakt strašně fouká, takže za to omlouvám. Tak teď se nás babičkou povedlo najít aloe verde, tak máme plnou radost, tady jsme našli takový hezký, fakt luxusní krámek, kde nás nikdo neotravuje a všichni to jsou úplně příjemný, takže asi vezmeme ten velký, viď? Jo. Tak vezmeme ten velký, to je jejich místní produkt po opalování. Jsme za nějaký řetíze, nějaký klíčenky a vzali jsme ještě to aloe verde. Babička se tady teď vybírá brýle, akorát neví vůbec jaký, protože se jí rozbily, ale to neví, tak co? Ukáž? Jo, slušej ti. Tak babička je šťastná, že má brýle, protože jí se jí rozbily, takže se je nakonec koupila. Tak máme s babičkou nakoupený kafe, náramky pro vás, nikoho z rodiny a máme se lekli, protože nám vracela v jejich jakoby měně, ale nakonec dala eura, takže v pohodě. Jsme zase po obědě a mažeme teď zase k moři a jdem se opalovat a já půjdu šnorchlovat. Už snad konečně donutím trošku babičku jít aspoň popást do vody, ať si to fakt už je, protože to moře je fakt pěkný, takže dneska to zvládneš, dneska to hecneš. Nedám. Dá to popas. Popas to zvládne dneska. Po sprše přišli jsme z pláže
Ale teď momentálně jsem zjistil, že mi datový jako služby už navýše o 89 korun a vlastně nepoužívám to, takže nevím, jak dopadlo za týden na to, když už teď musím platit 699 korun, tak mám prostě z toho strach, co budu platit za týden. Jestli prostě to budou 2000, to je fakt extrémně moc. Takže vůbec nevím, jak to dopadne tohle a za chvíli jdem na večeři. Takže dneska máme hovězí, brambory, zelený, nějaký jakože salát a rajče, kuře a mají dneska pizzu. Babička si dala to stejně, ještě tady něco, to se jí pak zeptám, co to je. Pěkně užívám na lehátkách a tamhle babička plave. A tady jsou děti, ty tancovali před chvílí. Já udělám babičce vlasy, tak to nějak asi vypadá. Rozsvítíme tak. Takhle babička na. Ne, udělal jsem babičce takhle vlasy, takže takhle babička pro dneska na večer. Dneska jsme byli jen u moře, pak jsme byli chvíli u bazénu, my teď jdeme odnes i skleničky, protože jsme měli nějaké víno a kolu na pokoji. Ale chci ještě říct, že zítra jdem zkusit tu pláž pušlí, zkusím se hecnout a snad vás nikdo nebude obtěžovat a snad to bude mega pěkný, takže zítra půjdeme na tu pláž s mušlema a teď teda mažem na tu večeři. A zítra ještě půjdeme k moři a už zkusím donutit babičku, aby šla do toho moře. Směr hřbitov mušlí. Tak máme i na hřbitov mušlí, ale babička se musí podívat na místní benzínu. Blížíme asi nějakých 5-10 minut a za chvíli tam budeme. Teď jsme tady našli s babičkou, že vlastně tady takhle kvetou kytky. Vlastně oni tady mají úplně crazy kytku, vypadá to fakt hustě. Je to tady docela dost tady ještě. A to jsou asi jediný kytky, které jako tady takhle jako rostou úplně na zemi jako strávy do posledky. Tak už jsme asi tady, jsou tady ještě k tomu lávový kameny, takže úplně skvělý. A tohle celý účko jsou ty mušle, tady už jsou úlomky, ale jsem na to mega zvědavý, protože se tady jdeme nějakou pěknou. Tak teď momentálně jsme na pláži mušlí, je to tady naprosto úžasný, máme tady miliarda úlomků mušlí a mega si to tady užívám. Tak babička tady vybírá nějaké mušle, už jsi něco našla, babi? Tak nám ukáže, babička našla takhle kamínek a takhle ještě jednu mušli. Tak vybíráme pro rodinu, že vezmeme nějaký mušle, protože je to tak fantastický a tak wow. Tak jsme po těch mušlí, máme tady v tašce, snad bude v pohodě, že přiletíme v pohodě a nedostaneme žádnou za tu pokutu. Máme jich ale jen pár a teď momentálně už půjdeme asi směr ještě na nějaký krámky. Podívám se na nějaké ještě věci, jako je třeba cigarety, nějaký alkohol, sůl a tak. A pak půjdeme asi pomalu na hotel a umyjem si nohy a půjdeme na oběd. Jako přišli do nějakého obchodu, tady jsme našli nějaké herníčky, popelníky, tady paňáčky. A mají tady toho fakt docela dost, jsou tady vína, tuňák a tak. Babičko, jsme si vzali nějakou sůl a ještě olej na opalování, aby jsme se ještě víc opálili a teď koukáme na nějaký suvenýry. Jinak strašně mě fascinuje, jak tady všude jsou takhle ty dřevěný masky. Úplně se nám to hrozně líbí s babičkou. Je jich fakt tady hodně, má to tady fakt jako všude, úplně husté. A dneska odpoledne půjdeme k moři. Rádi. Máme spalené věci a jdeme k moři. Už jsme si vzali i takovou tu želu na plavání a já jsem vzala dneska košily. Potom jsem si nic nezal, protože si vzala plavky a rovnou na to nějaký háby a jdem teda na pláž. Musím žít zase sluníčko a jdem se opalovat. Tak tady máme, už tamhle plave. Já jdu natočit zblízka. Zamávej! Kolečka už plave tady v moři. No, krása. Udělej mi fotku. Teď
Ivašku z Váklavna. Je ne o jednu minutu. Co říká? Udělej mi fotečku ve vodě, tak jí to celou spláchlo. Další, pozor! Teď vám tam za chvíli dám fotku, kde babička se směje a úplně je strašně šťastná, že jí fotím. Přitom no, a za ní úplně ta vlna, takže tady je ta fotka. Dneska to teda babičku pěkně spláchlo. Řekni nám, co se stalo. U nás spláchla vlna. No, trošičku babičku. Ona se dosa koukala a z ničeho nic se za ní objevila fakt jako velká vlna. Takže ji fakt jako extrémně spláchla. Dneska jdem zase k moři, jak jinak. Dneska ale budeme celý den u moře. Teď budeme k moře asi na nějaký 3 hodiny, pak budeme zpět na oběd. A pak zase zpět do moře. Babička už má svoji žíželu a se půjde do moře. A se jí to tentokrát nespláchne. Vy dneska řekni, jak je počasí. O, zase to fouká. Jsme asi po nějakým hodinovém obalování a byli jsme i v moři. Tam to bylo fakt skvělý. Já jsem se potápěl, koukal jsem na rybičky. Ty mám takový vlast, takový plesnatý z toho moře, ale jsem to byl v pohodě. A teď si jdem dát něco na bar a jdu vám vydat novou fotku na Instagram. Babička se začala smát, že mám nosy jak co? Já nevím, jak borůvku. Takže mám dosek borůvku. Tak jsme se s babičkou skulturnili a jdem do města nakoupit nějakou sůl a vzali jsme i ty sojový suky, když tak pro ty děti, kdyby jsme nějaký potkali, čím to rovnou hodíme a teď jako docela začal zase svítit sluníčko, předtím chvíli bylo zataženo, fakt jen chvilku a teď to zase jakože pálí a je to docela extrém. Takže teď jdem do města do Santa Maria. Nebudu, protože už nelezou na nervy. Babičku, už nelezou na nervy, je to fakt jako docela hustý, fakt tady nás každý otravuje. Babičko, tady našla citron teda, my jsme teda hledali, tady ty ještě koukám na nějaký věci, mají tady i melona. Koupil jsem si tady nějaký gloss, lip gloss, nevím, jdem to zkusit, jsem zvědavý. Vypadá to docela dobře, ale je takový mastný. A je to dobré, takže nějaký lip gloss. Tak dobrý. Tak babička už teď momentálně jim dala zase nějaký sladkosti, tak oni si to tady nám jdou rozdělit, tak si snad na tom pochutnají. Na večeři a dneska je to tady úplně červený všechno. Jsou tam nějaký, jsou tam papírky. Dneska máme červenou večeři. Dneska je jako nějaká romantická. Takže jsme tady venku, bude dneska asi živá hudba. Já jsem si dal drink, si tropical drink, ten nejlepší, který tady dělat. Babička si teď ještě pro něco do apartmánu a my čekáme na ten koncert. Tady jsme na východ slunce a tady jsou všude psy, ale fakt všude. Tady je teda ta svečka, to tady všude lítá. Svečka prý, že už se združujou, že už nás prý tady jdou sežrat. Tak babička jde a má z nich strach nějaký. To jsou asi kraby. A ty takhle z toho vylejsou z těch díry. Babička je teď úplně vyděšená. Ale to něco vylejzá z té díry. Aha. Vidíš? Babičko, že to jsou vrabečkové, ale to nejsou. Takže tady něco v té díře je a takhle to vychází, ale nevíme, co to teda je. Radši to študovat nebudem. Po východu slunce jsme si začali na snídani. Já jsem si dal párek, bajíčko, bůrku, tady ještě nesam. Babička taky nějakou slaninu a tak. A najíme se a půjdeme k moři.
Babička už si je tady nabrnkla, už si je tady oba hladí, trpe. On se tady navzájem takhle. To hodný má rád. Tak máme tady poslední den u pláže, tak se jdeme ještě projít tamhle k tomu polu, když jsme byli na ty ryby. A pak budeme na resort, budeme si dát večeři. A zítra budeme celý den už u bazénu a odjíždíme ve 4 odpoledne na letiště. Máme tady už poslední večer, dovolenou jsme si strašně užili, zítra budeme už jen u bazénu. Ve 12 máme odeslat klíčky a kufry si dáme do nějaké místnosti. S tím, že ve 4 odjíždíme na letišti a v 7 bychom měli odlítat do Prahy a ve 4 ráno přiletět do Prahy v pátek, tak snad to všechno dobře dopadne. Tak dneska už je ráno, už balíme s babičkou pomalu, máme tady fakt jako chaos. Já jsem teď vyndával kufr a měl jsem tam obřího švába. Fakt takový úplně hnusnej, usušenej. Tady už pomalu balím. Připravím si věci, v čem cca nějak poletíme. A uvidíte ještě, jak budeme odlítat z letiště a pak se vám ozveme v České republice, kde budeme vlastně v pátek ve 4 ráno bychom měli nějak cca přiletět, teď asi kolem nějak 11. a ve 4 máme odjíždět z hotelu. Tak my už teda máme zbalený všechno, už tady jsme odevzdali klíčky na recepci a teď čekáme, až nám kufry uklidí do speciální místnosti, než poletíme, než pojedeme na to letiště teda. Tak s babičkou jsme se dostali na letiště, máme kufry a jdeme se odbavit. Teď se vám pak ozvem odbavit. Tak už jsme odbavení a jdeme se teď už jen zkontrolovat a půjdeme pak jakoby do zóny, kde si vlastně můžete zakouřit nebo dát nějaké kafe. Tamhle už jakoby vás kontrolou lágli, všechno proběhlo v pohodě, takže letíme do České republiky. Tak jsme po všech kontrolách, už máme letenky a teď momentálně si pro něco koupit, tady do obchůdku a pak už jen počkám na let. Měli bychom letět 7 hodin večer, je nějak 4 hodina, nějak tak. Tak babička tady kouká na cigarety, protože vždycky berem cigarety, protože tady jsou strašně levný. 22 Marlboro bílý, 22 euro, 30 euro je 800 korun, tak ty stojí kolem 600, hala. No, takže vezmeme Marlboro. Tak se vám ozýváme, máme už kufry, jsme v pořádku, všechno v pohodě, tak já vám strašně moc děkuju, že jste koukali na tady ten vlog. Dejte odběr, like, budu za to strašně moc vděčnej a snad se uvidíme u dalšího videa co nejdřív a snad babičko ještě někam poletíme, třeba do Dominikány, uvidíme. Tak jo, mějte se hezky, čau.